Čau lidi, zdraví vás Kruby u dalšího gameplaye. Dneska budeme hrát hru Call of Duty Black Ops 2 a budeme natáčet misi 2. No, začínáme tady docela drsně na lodi. Tady ta mise je s parťákem, budeme ve dvou. Budeme se snažit zachránit jednoho borce. Tady je teda tady na té lodi. No a můžeme si to ukázat. Tady hnedka máme nějaké cíle. Takže zneškodníme. Žádný problém. Yeah. Tady jsou další dva přistěhovalci. Jak vidíte, tak ten můj kolega mi moc nepomáhá. Tam asi nějak běhá. A loď nám přijede. Musíme přijet. A jsme v pohodě. Tam jdu a další dvě. Nevím, jestli si budeme muset na druhou stranu možná pokud. A tak ještě tady to bychom mohli se. Tam vzadu je nějaká. Jo, tak tady další dvě. Ještě tadyhle tu sejmem. Jasně, to musíme. Jo, dobrý, v pohodě. Tamhle. A se přiblížím. A jedem. Bum, už znič se. Tak to je docela v pohodě. Tak ještě tady na té straně. Nevím, jestli nemůžu se zachovat na tu druhou stranu, protože přijde z druhé strany ta loď. Je zajímavé, že my máme vždycky tu nejpomalejší loď. To mě docela štve. No, jak mám se sejmout, mi řekněte. Už přijeď, tak. Konečně, tam je dalo docela zabrat. Tak musíme jít nahoru pro tom druhém kulometu. Sundáme tady tu loď. Kde? Nevím, jestli na ní mířím. Jo, mám jí. Skoro, proč mi nejde sundat. Tak, už mám dostřelu a plný zásob do ní dáme samozřejmě. Tak, co teď? Ano, hrajeme opět s Falem. Jak vidíte, tak tady máme zaměřováč a COG. A už jdeme zachránit toho našeho kamaráda. Věrného přítele. Tak to je docela smutný pohled tohleto, ale on tady určitě bude, já tomu věřím. To je velmi nechutný pohled. To asi nebude on. Tady je náš přítel. Jak vidíte, tak už nás poznává. A teď ho musíme zachránit. Proto těžká mise. Doufám, že jdeme aspoň na první pokus. Jak vidíte, tak krásně začínáme. Tak, já se jdu ke kulometu. Musíme, jsem si asi bazooku zřejmě tady, doufám, že tam bude bazooka. Ne. Ježišmarja. A myslím, že tohleto, ty vole. A tady skoro chci prostě. Tak, tady máme launcher. Tak to jsem moc nepovedl do tohle střechy. Trefá zásah. Byla to ručně nadaváděna střela, kdybyste nevěděli. A ta trhlík, která nás trefila. A naštěstí u břehu, takže jsme v pohodě. A náš přítel se zřejmě potápí a nemá sílu na to, takže já ho samozřejmě vezmu nahoru. Dopláváme s ním. Až na břeh. Samozřejmě zpátečku.
Tak. To vypadá docela dobře. V klidu. Tak, a jedem. Tak, už jsme na břehu. Já se vás vedu na záda. Promyslím asi to aspoň. A jo. Na záda a teďko musíme jít. Máme se, za úkol máme se schovat v džungli, takže... Samozřejmě musíme být potichu. Nesmíme dělat žádný zbrklý věci, nesmíme se pouštět do nějakých velkých přestřelek. Tak jedem. Je, nepůjdeš mi nedejít, jo dobrý. No nějak mi utíká. Tohle asi... Tak jedem. Tak jedem. Tak. 14 metrů, 10 metrů. Jsme tady. Jdou tu village. Oh, tady nás asi někdo uvidí. Oh. Tak tady právě asi tady k tomu stromu. Ano, tady se jdeme schovat. To tak je úplně vyčerpaný. Ještě kašle. No podívejte se, jakým, děti, jakým dětem dají zbraň. Však nám fyzicky týrají. No. Vypadá to dobře teda jako, no. Tam teda ani tu zbraň neudrží. Je, oh, ne. Ne. Jo, tak v pohodě. Ještě, že si nás nevšim. Okamžik napětí. A jdem. Tak jdeme. Tak pojď. Cčím se mám překrčit. Oh. Teď jsem chtěl skoro jít, ale naštěstí jsem nešel. Tak už vypadni, dělej běž. Tak co dám? Prosím, prosím, zvládnu to, zvládnu to, zvládnu to. No tak, pojď, jo. Tak, dobrý. Dobrý, zvládnu jsem to. Tak, jsme potichu. Ty malí kluci by nás zřejmě ani nezastřelili, protože... Ale to je jedno, musíme být v potichosti. Musíme dát pozor. A vyčkávat na rozkaz. Stay close. Tak jdem, pomalinku dám teda. Se překročíme, my nás neviděli. A jdeme v trávě samozřejmě. Oh, ty jsou teďka vedle nás. Oh. To nevypadá dobře, ale musíme se dostat z té trávy, prosím, pojď. Já jsem se úplně lekty. Jebe, vedle mě vidíte to. To je strašný. Tady jdou další dva, dokonce tři. Tak jdeme. Jdeme. Jenom, jestli se vám bude zdát, že se vám tady seká obraz, když ho pokládám, člověk naleva doprava, tak je to kvůli tomu našemu příteli. Proto to není plynulý. Víte, tak už se to normálně hejbe. Tak, co máme udělat tady? Access F2. Tak se podíváme. Jo, jo, tady to je docela šikovná věcička. Tak a co tady máme? No, no já teda vůbec nevím, co tady to je. Ale tady má traps. Tak a pomalinku musíme dostat pryč. Čo, frére? Tak co, chceš žít nebo ne? Zabijeme ho? Zabijeme ho? Nebo ne? Necháme ho naživu? Tak co? Vyber si, fráre.
panáček se naštval. Tak co? Dobrý. Žádný Jo, ale přešel jsem to, že jsem docela frér. Teď on asi budu muset běžet a teď on začne ta pravánička. Protože teď on nám začne bojit. Musíme utíkat a bránit se. Teď on začne ta pravá zabíjačka. Takový ho namohl, když víte, že 100 teroristů tady na nás, tady po nás střílí. Jak na nějaký kretény. Co mám strach, protože nechci chcípnout. Ty vole, konzulka. Obecně odkud byla, takže... A tam. Headshot, yes. Umři. Tak jdem nebo ne? Říkáš move, tak pojďme. Vem ho. Už nás zase dohnala. Já trošku zdržím. Tady byl přímo přede mnou. No. Tak pojď. Se mě nezabiješ. Ty mě nedáš, frajer. Už Maria. Zase s bazookou tady na mě chodí. Ne, vy nepřišel. Tam někde byl a já vůbec nejde. Už mám docela málo nabojů, už mám 3 zásobníky nábojů. Takže to není moc dobrý. Teď nakonec budu válčit s pistolou. No, neříkám, že bych s nima zrovna šetřil, ale taky. To je jedno. Ty vole, to nemůžeme přežít. Už je tady moře, vypadá to docela nadějně. To musíme dát, to musíme dát. Ale ta přesila je docela obrovská, vůbec bych se nedělal, kdyby mě nakonec sejmula. Tak a je tam taky jeden hodin a ještě smoga, aby jsme náhodou. Docela nutně potřebujeme posilu. No, a právě mi došly náboje. Super. A jo. Tak. Hodíme zpátky granát. To je docela maso teď, protože... Jo, ale oni mi utekli. Já tady s nimi bojuju a oni tady zatím... Tak pojď. Už jsme doma. Už tady pro nás letí vrtulník, je to dobrý. Jo. Všechny ty příklady? Tak, už pro nás přijali, ale my už jsme doma. Jo. Zachránce se. Tak, já se s vámi loučím a těším se na další díly. Děkuji vám za zhlédnutí tohoto videa. Ha. To je náš přítel. Tak. To je v pohodě.
takže tohle to už je asi opravdu konec. Už odlítáme, takže čau.